Pozor, za psom. A možná vám zprávám, už nic neberu, preč. Hej, je hore dole, víš. Dole kopčujem, tak mi pezniku dala, nebojím se. A když skočíme, kudy, freestyle. Kutkaj, taky tricky, hej. Kutkaj, technický problém. A, dobré, všechno funguje. Kudy, kudy, no zvedy. Tail whip. Pop tail whip. Okay. Wow! Wow! Mám to na kamere. Já se zlobit nenechám. Okej, okay, stačí. Poposkajme ešte na dobrú nás.